nyní je čas na náš speciální culture projekt. Tiffanie. Good morning, everyone. My name is Tiffanie. It's my first time at Czech in the Czech Republic. Tak dobré ráno, vám všem, jmenuji se Tiffanie, znamená se jmenuje Tiffanie, a to je první čas čekat, poprvé čekat. So just as I'm learning a few Czech phrases from some of you, I know that a lot of you are here to practice your English, to learn some English. A já se učím některé fráze české od vás, a vím, že mnozí z vás se učíte anglicky, Which, as you all know, is a very different language from the Czech language. Kteří, jak samozřejmě víte, je velmi odlišným jazykem, angličtina od češtiny. So, when we talk about languages, we have this understanding that it's a standardized way of communicating ideas through sounds, standardized sounds and gestures. A obecně řečeno, když se učíme jazyk, tak tomu rozumíme jako nějakému ustálenému systému zvuků, kterými se snažíme něco vyjádřit. But as you travel through certain country or even countries that, different countries that may speak the same language, you realize that people in different regions have different ways of speaking, or different ways of speaking the same language, and we call this dialects. Ale když třeba cestujete přes země, které mluví tou stejnou řečí, tak si uvědomujete, že trošičku jsou tam některé rozdíly, a ty rozdíly nazýváme dialekty. And so just as a language can have multiple dialects, each dialect can have its own type of accent. People have different ways of pronouncing the same dialects. A tak jako rozumíme těm dialektům, tak lidé, kteří používají ty jazyky, tak mohou mít ještě různý třeba akcent, přízvuk. So if you were to ask an American, what are some dialects in English? A kdybychom se zeptali rodilého mluvčího, jaké jsou ty dialekty v angličtině, they might suggest British English, tak by určitě napravili britskou angličtinu, Australian English, australskou, Canadian English, kanadská and Scottish English, to name a few. a skotská. And so Jeena's going to demonstrate a few of these accents by repeating the same phrase in these different dialects. A my vám předvedeme, jak se liší tím, že budeme opakovat tu též větu v těch 4 dialektech. So you can listen for the way she pronounces the word about in these 4 different dialects. Takže Jeena, vyslou tuto větu, podají podmínku. American, what are you talking about? To byla americká verze. British, what are you talking about? Britská. Australian, what are you talking about? To byla australská. Canadian, what are you talking about? Kanadská. And Scottish, what are you talking about? A mám nejúžasnější to byla britská. So just as there are many different dialects of English across the world, even within American English we have different accents, different dialects of accents. I'm going to use this term interchangeably. A tak jako máme napříč takhle světem různé dialekty, tak je můžeme rozpoznat i v rámci Spojených států místní dialekty. So this map shows just the continental US, and you can see that there's 4 general categories of dialects. A takhle jednotlivé kontinentální Spojené státy a vidíme tam vyznačené ty jednotlivé oblasti těch hlavních dialektů. You see the north in the upper right-hand corner. A vidíme vpravo nahoře, v tom horním rohu. The south in the lower left right-hand corner. Další je spíš jako v té jižní části. The third is the Midwest. A středozápad. And then the rest of the country, which is a little much later, is just considered the Western accent. A pak ještě ten západní akcent té části, která byla přidána ke Spojeným státům daleko později. And as you can see, even within these countries, there are subdialects of the same category. A dokonce i v té dané oblasti větší nalézáme menší suboblasti. One example of this is if you were to ask in various parts of the country for a sweetened carbonated beverage. A tím rozdílem můžeme demonstrovat například, když se v různých státech zeptáte nebo požádáte o sladký
bublinkový nápoj. You would get a different term in different parts of the country. Tak musíte použít různý název, různý termín pro ten stejný nápoj. So in the red regions in the west, where like California, the northeast, and certain pockets of the Midwest, you would hear the term soda. Tak v Kalifornii, v té severovýchodní části a někde trošičku uprostřed, ta červená, tak ten termín je soda. In most of the Midwest, you would hear the term pop in blue. Ve většině středozápadu, ta modrá, tak je to pop. In the south, in the green, you would hear the term coke. Na jihu, v té zelené oblasti, to je coke. So you can see as we travel across the country, we have tons of different words for the same kind of concept or idea or object. Ale vidíte, že napříč prostě jedné zemi můžete tutéž věc nazývat jinými názvy. So we're going to talk about a few very well-known accents. You may have heard these movies or you've been talking to some of us. The first is the Boston accent. So Boston is a city in the Northeast, and instead of saying, for example, to park the car in Harvard Yard, someone would say, Park the car in Harvard Yard. Tak tohle byl příklad z bostonského akcentu, který je asi jeden z nejvýraznějších. A if you can repeat the sentence again. Park the car in Harvard Yard. Tak ten příklad té věty je parkuj auto v dvoru Harvardu. Park the car in Harvard Yard. To byl bostonský akcent. Význam do sejít, ať se to nedá. Just an interesting thing about the Boston accent is the rest of the country pronounces the three words listed above, Mary, Mary, and Mary, all the same. You can hear I'm saying it the same way. Ten akcent, zejména v tom Bostonu, se projevuje třeba různou výslovností slova Mary, jako kdy vlastně ta stejná výslovnost se spojuje pro různá slova. Mary jako oženice, anebo Mary jako jméno. But up there in the green, I'm not sure if you can see it, they actually preserve the difference between all three words. So, ale třeba naopak v té zelené oblasti, v tom růžku nahoře, tak tam je to i výslovností velmi odlišené. So Jena's going to demonstrate that for you. Takže Jeena to se předvede. Repeat after me. Repeat after me. Opakujte. Mary had a little lamb. Mary had a little lamb. Merry Christmas. Merry Christmas. I want to marry you. I want to marry you. Okay. Mary, Mary, Mary. Mary, Mary, Mary. Now in Boston, Ale v Bostonu Mary had a little lamb. Mary had a little lamb. Merry Christmas. Merry Christmas. Mary, I want to marry you. Marry you. Okay. Very good. Alright, so the next accent, if we move further south. tak další příkladem akcentu tohle Bostonu je New York. Yes, this is the accent most closely associated with New York City, which you see in the middle. Takže ten je nejvíc spojený s tím centrem. And instead of saying, I am going to meet you later on 3rd Avenue and 33rd Street, Například, že místo toho, aby řekli, že potkám se s tebou později na 3. a 33. a typical New Yorker might say something like, tak typický New Yorkčan řekne něco ve stylu I'm going to meet you later on Toity Toy or Toy Toy Toy. so you can hear the words all run together, unlike the way we speak. Takže vidíte, oni to v podstatě všechno smetou do jednoho zvuku v podstatě. In the South, Na jihu. so this is one of also very well-known accents. To je jeden opět z velmi známých přízvuků akcentů.
And instead of saying, I'm going to get on my horse, Místo toho, aby řekli, že zase pojedu na svém koni, a Texan might say, tak ten Texasan řekne, I'm gonna get on my horse. and I just want to leave you with the most obvious linguistic difference among Americans. a ještě jeden asi nejzřetelnější rozdíl ve výslovnosti mezi Američany. So the Czech language has a plural form of you, V češtině máme, jak všichni víte, množné číslo vy, and American English does not. ale americká angličtina vůbec to nemá. So some people will say, in American English will say you, which is the same as a singular form of you. A tak stejně Američané řeknou you, jako vy, anebo ty, není tam rozlišení. Some people might say you all. Ale někdo řekne třeba you all, vy všichni. In the red color states, you can see that most people will say you guys. A v té prostě té červené, jak většinou ty lidé řeknou you guys, jako já nevím, chlapi, nebo And in the south, chlapci, ale na jihu, and in Texas, Texasu, they say y'all. tak ta výslovnost je spíš takhle, jako y'all. If you're from Pennsylvania, like Tom, A pokud jste jako Tom z Pensylvánie, if you're from one part of the state, you will say tak tam řeknou Yuns. Yuns. Yous guys. And if you're another part of the state, you say yous guys. A to ještě z nějaké oblasti. So we're not as lucky as you to have one standardized form. Tak máme štěstí, že skutečně neexistuje jedna jediná standardizovaná forma. So on that note, I just want to say thanks y'all for listening. Enjoy the rest of your day. Tak díky.